Ne, trochu se to... Briefing probíhal. Meeting. Pre kam? Pre naši Peťa. Kam? Prejdeš s nami tak Počúvaj, ty si kde do pucky strčil kontakty svoje? Tu svoja skrinka. Tady sú. Keď ja si chcem prepaliť more, kokot more neodloží domov kontakty. Koľko ti neprepaluj, radšej kompakt. Si zober, ne? Nie, to teraz už nie. Už mám došlo, čo je. Ne, teďka už ne, jdem na tej Však ryby. ma krba boli tak. Sedíš jak mago, rozumieš, furt sluchátka na uši A navíc nemáš čas, jsi už unavený. Bez 4, už o 4 startujeme na ryby, tak... No Roman, čo, jak bolo s Černou? Dobře bylo. Černúka, pichnul si vás? Ne, ještě ne, prejíždět ty nejdě mi dát. A já jsem mi Piendu řekl, že mi... Krasta, piendu. No, ne, ale tak ona ani si kvůli i těm rybům, jakože... Nechala ti pokoj, nechala ti pokoj. Ona čeká. Sezóna. Sezóna probíhá. Rybota. Ona říkala, já chci brdat až do rána. Vlado. Já jsem říkal, já chci... Já ujebem. Ona říkala, Vlado. Vlado, ona říkala, že chce Tam by bylo, brdat dobré. až do rána, já jsem říkal, že ne, protože Tam bude bylo, 4 bylo. minuty ryby. Tam na to. No, že pojď s tím psom, preboža. Řekni to tom. Ale čo ste ty vedeli napsali? Řekni to tom, jak se jmenuje ten Bernard, nebo Harry. Rada, Jak se volá? Harry, Harry. Dobrý, prostý jak Tagor. A co ti udělá? Co jsi mrtvý nad spodek nebo co? Dávno. Tak řekni o tom psovi, no. Ale nie. No. Nie. Proste Vlado sa opil. Sa opil. Kde si sa to opil, Vlado? Kruhovke. Kdo já tě znám. Tam jsem ještě nedošel. Počúvaj, si zobral horský bicykel lepša. No. Do krčmy. Bok zbrojený. On mu tek s tím kolem, ne? On ako vyšiel na prechádzku so psom. Stretol kamaráta vonku. A sa, že opili na strážky. V parku takde. Deto v okruhu. Nie, ty kokot. Normálne bare, ale domov mám cez park, vieš? A on priviazal psa o stĺp. Jo. Čo osvetľuje, ne? Svetelný. A tak opil, že svinia, zobral bicykel a išiel domov. A psa nechal. Prišiel domov a spichli. Už ho odpadol. Jak to bolo? Tak to bolo. Prišiel domov a mama, že kde je pes, ne? On došli okolo. A bola tam zhodou okolností, ako kamarátka je najlepšia. Už čo sa popili. A išli hľadať toho psa do parku na aute. Čule, čo v parku ani na bicykli nesmieš chodiť, že či čo? No. Tam taký park je. Ani na bicykli, oni tam na aute išli a ich stopili fizli. No. Dostali pokutu 3000 korún. Tak ešte tí fizli povedali, že ten pes je. Ja ti ho zoberiem na zadce, lebo bol dobrý. Nie, čo máme za to celý deň? Ale Nie. ja ti dám svoj. Ty kde máš ho? V robote. Tu tam ešte dva. Tak ty chce. Já jsem chtěl dát jeden klukům, víš, a jeden Ale to pro mě. jeden ti dám. Chod zobrať svoj. Mladý. Nie, ten má koštovat. Hej. Ale ten je menší. Ale můžeš ho okoučovat. Ale, lebo tento je dobrý, ten nebude taký. Musíme ho okoučovat. Necháme na zajtra, čo budem za celý deň? Však si Vlado, ven si tam ten. To máš nic ešte. A celý náš knižka. Ale chleba Nemá, teď jsem mu dáváš Čak něco. si dostal prachy na chleba. Na chlebo, no. Na chleba furt posledné sú, ne? Na chlebo jsem dal prachy, no. Čujem, Mario, na chleba furt posledné peniaze. Jo. Na chleba dáš, posledné. Ale A to jak byl ten... U mě byli dva kamoši, normálně. No, že ten je taký istý, ne? Ja neviem, kúkneme. Ne, to není taky, to je jináčí. Ten stojí za piču, ven si ten lepší. Dobrý je, ne, to je dobrý, ten je takým cíl na čisto. Čo? Počkej, a nechceš to radši nastruhat a nechat na ty hřivy? Myslíš, že by brali? To španiel. Počkej, Ale to nejde nič, žádný futbal. Vy jste všichni ty. Děkuju. A to se stalo. Pojeba to pes. Říkáš, že psem? A můj kamoš
přijel na kole do hospody, zakotil kolo a přivázalo, ne? K tomu, ne? Ten dobrý je. Ten jakovej... Bielý. Páči se Matana, páči se Badar. No a co išlo do... Co No on šel, on zavezl to, on zase asistent. A on šel asi Ten lepší je. s tím kolem a zavázal ho Čekaj, na... vám povím, jaký na to... ne, jak se to Ne, jmenuje? to ten kúsok do Kome se říče, no... Na zámek. Jo. No, za 5 hodin odcházel ožralej a u toho bylo No. akorát přivázaný Jinak si to jedno kolo. Že kde je zdroj? Ta pes už nebo. To pes nebyl, ale on si chtěl zajezdit na kole, bylo tam přední kolo. Vlado, kde je zdroj na této sérii? Nepovím. A že